Hezký den. Já jsem tu před pár dny vysílala video na téma Znamenají zlá slova od ženy, že není ta pravá. A byla to moje odpověď muži, který zkrátka prožíval bolest ve vztahu, měl pocit, že se jeho partnerka neváží a nedokázal pochopit, proč mu třeba něco vyčítá, proč mu nadává. A to video vzbudilo velký ohlas, najdete ho i na mém YouTube kanálu pod názvem Znamenají zlá slova od ženy, že není ta pravá. A já totiž budu odpovídat na další dotazy, které vyvolalo to video, nicméně zasloužilo si velkou podporu i ze strany žen, které psaly, tento příspěvek by se měl tesat do kamene, a to doslova, nebo děkuji za tento příspěvek, dle mého názoru je hodně osvětový a přesně vystihuje to, co stálo za rozpadem mého druhého manželství. Takže pokud se, zejména muži, chcete poučit, co to znamená, že vám žena něco vyčítá, že vám nadává, jak byste s tím mohli zacházet, tak aby vás to tolik nebolelo a aby to dál nedestruovalo váš vztah, odpovědi najdete ve výše zmíněném videu. Určitě to neplatí na všechny ženy, všechny vztahy, ale tak často ano, že opravdu to stojí za pozornost. Nicméně jsem se teď chtěla věnovat tomu i z té druhé stránky, protože mi přišly i otázky od žen. A tak já zazdílím pár zkušeností a pak na to budu i reagovat ve formě mojí rady, mojí odpovědi, jak to může vypadat z té druhé strany. A nebo co může žena udělat, protože to první video se týkalo, já jsem dávala doporučení mužům, co muž může udělat, když je na něj partnerka nepříjemná, vyčítá mu něco, nebo mu dokonce nadává a říká slova, která ho bolí. A teď se zaměřím na perspektivu ženy a co žena může udělat v podobné situaci. A pak bych chtěla zmínit ještě jiný aspekt a k tomu přečtu i otázky nebo komentáře. No, můj muž není ochoten vůbec poslouchat, ze situací odchází a vím, že já nejsem v afektu, jen mluvím. Já to trošku okomentuju, protože tady doplním, že muž, i když si jako ženy myslíme, že já mu jenom dávám informace, já mu jenom poskytuju informace, vždyť já mu to jenom jako vysvětluju, tak on často slyší, seš nemožnej, seš blbec, seš úplně neschopnej. A v podstatě si to překládá často ještě mnohem horší, než jak je to řečeno. A je dobré to vědět. No a ta žena doplňuje, čekám na jeho pozornost. A on má pocit, že ho ruším. Spíš si myslím, nebo pozoruju, že on je ta hysterická ženská. K tomu bych chtěla něco říct. My, když jsme ve stresu, tak jdeme do té takzvané opačné polarity. To znamená, když jako ženy jsme ve stresu, tak se začneme chovat víc jako chlap. Jo? Když jsme ve stresu, když jsme nějakým způsobem zraněné, zatížené, tak velmi často saháme po těch strategiích, kdy OK, tak já to zvládnu, já si to udělám sama, já jdu do boje, já se uzavřu a jdeme do racionality a podobně. Na druhou stranu, když muž je ve stresu, tak se víc probouzí jeho ženská stránka. To znamená, začne být víc emotivní a může víc brblat, víc mluvit, právě mít spoustu emocí. Opravdu je to většinou známka toho, že jsme ve stresu a spontánně, neregulovaně přecházíme do opačné polarity, ve které ale neleží naše síla. Tak to jenom na vysvětlení. A k tomu bych tedy něco řekla, co udělat s tím mužem, aby víc naslouchal. Jak teda zavolat jeho pozornost? Jak to udělat, aby on se necítil zraňovaný tím, co mu říkáme, o čem ho informujeme? Jak to udělat, aby neodcházel z té situace, nebo aby nás nezačal obviňovat a útočit na nás? A zatímco to předchozí video, které jsem zmínila, bylo určené mužům a co může udělat muž, aby situaci zlepšil, teď bych řekla pár slov k tomu, co může udělat žena, aby situaci zlepšila. A sice ten klíč leží v tom, abychom méně používali slova a více zapojili tělo. Podotýkám, že
se bavíme o situacích, které už mají emoční náboj, které jsou pro nás nějakým způsobem citlivé a my úplně nejsme schopné racionální komunikace. To znamená, že do našich slov se dostává určitá ostrost a jed, ať už si toho jsme nebo nejsme vědomé. To, co pomáhá na té ženské straně, je uvolnit se. Protože často, když prožíváme určitou bolest, něco nás v tom vztahu zraňovalo nebo zraňuje, tak my jdeme do napětí, do stažení se a to vyústí, že naše tělo je tvrdé, náš hlas je ostrý, jdeme do té takzvané maskulinity a začneme mít víc yangovou, víc mužskou energii. A na to ten muž reaguje bojem. On s námi jde bojovat, protože my se v danou chvíli začneme projevovat jako chlap. Jo? Argumentujeme, máme tvrdý hlas, máme tuhle tvrdé tělo, pevné, mužské, dalo by se říct, a jeho systém vyhodnotí, že tedy on stojí tváří v tvář muži a většinou na ten konflikt, protože on už to prožívá jako konflikt, reaguje tou bojovou reakcí, a nebo protože nám nechce ublížit, tak raději odchází. Když to chceme jako ženy začít měnit, tuhle dynamiku, tak potřebujeme prohloubit vstup do naší ženskosti. A ta je ukotvená v uvolnění. A většinou to chce trénink. Tak jako ty rady, které jsem dávala mužům v předchozím videu, tak i to, ty chtějí také trénink, aby se to zautomatizovalo, protože to není jednoduché udělat, to, co jsem tam radila. Tak i pro ženy je důležité mít trénink, protože jak se mám uvolnit ve chvílích, kdy jsem v napětí? Jak se mám uvolnit ve chvílích, kdy mě něco bolí? Jak se mám uvolnit ve chvílích, kdy mě něco naštvalo? A to uvolnit je opravdu uvolnit svoje tělo, uvolnit oblast bříška, uvolnit oblast bránice, srdce, hrdla, úst. Když se začneme pozorovat v těch situacích, tak často zjistíme, že máme zatnutou čelist, sevřenou hruď, sevřené břicho a i zbytek našeho těla má v sobě takové povrchové nebo i hluboké napětí. A tak jeden z těch aspektů je, že začneme vnímat svoje tělo a uvolňovat se a to, co prožíváme, si dovolit procítit a vyjádřit v uvolnění. A zatímco se to snadno řekne, tak to není tak jednoduché udělat, pokud v tom ještě nemáme cvik, proto je to jedna z věcí, na kterou já se zaměřuju ve svých ženských kurzech a kdy vy ale opravdu pak můžete zažít, že tím, že změníte něco v sobě, že se vnitřně uvolníte, že povolíte to napětí, tak na vás muž najednou úplně jiným způsobem reaguje. Místo, aby na vás útočil anebo odcházel, tak třeba dokonce jde k vám a snaží se vás nějak podpořit. Chce vás zachránit, doslova. Jo, protože když si dovolíme prožít a ukázat tu hloubku našich emocí bez obviňování, bez útočení, ale jenom se zobrazíme v tom, co se v nás odehrává, to, jak se cítíme, a tam jsme velmi často bezbrané, křehké, ztracené, tak v tom muži to budí úplně jinou reakci. My jsme najednou ta ženská esence před ním, a on, i když třeba neví jak, tak nás nějakým způsobem chce zachránit a ochránit a jeho tělo automaticky má chuť jít blíž k nám a podpořit nás namísto stáhnout se a odejít anebo jít do toho konfliktu, o kterém jsem mluvila. A to je ta ženská cesta. Spočívá v hluboké autenticitě, spočívá v tom, že my si dovolíme kontakt se svou vlastní zranitelností. A to často za Boha nechceme. Raději si stoupneme do toho chlapa, zatneme se, já to zvládnu sama, jdeme do boje, ale tím si přiděláváme jenom další bolest a do vztahu taky bolest. Proto ta cesta do uvolnění, do ženskosti je současně i cestou k odhalení, k prožití a odhalení své zranitelnosti. A to je to, kam se nám nechce. A proto jsem říkala, že to není vždy jednoduché a často si to potřebujeme natrénovat nejprve sami v sobě, bez něčí přítomnosti. Potřebujeme vstoupit do hlubšího kontaktu s tím, co se v nás opravdu odehrává. Být v kontaktu s tím,
co se ve mně opravdu odehrává. Jo? A často pod takovou tou tvrdou šlupkou je měkké jemné jádro. A když se ho začneme dotýkat, tak najednou celý náš systém ožívá, naše duše ožívá, naše srdce ožívá a i nám samotným je v tom dobře. I když můžete mít pocit, wow, teď jsem zranitelná, teď jsem nahatá jako kuře. Ale přesně tohle chceme v intimních vztazích, protože jinak jsou ty vztahy bez kontaktu, bez života, bez lásky. Jo? Ty intimní vztahy žijou z té živosti, která je uvnitř nás. A i z ochoty sdílet právě i tahle hlubší zákoutí naší duše, o kterých si myslíme, ne, tohle nemůžu ukazovat, anebo dokonce ne, tohle si ani sama nedovolím cítit. A jak už jsem říkala, tohle je jeden z velmi silných aspektů, když ženy provázím na cestě k jejich lásce, lásce k životu, lásce k sobě, k prožitku lásky s druhými. Protože bez toho to zkrátka není možné. Pokud vás takový trénink zajímá, tak vás srdečně zvu na ženskou cestu, kterou otevírám v únoru s názvem Šťastné ženství. Je to 3měsíční program, který si můžete rozkouskovat i na menší části, budete-li chtít, ale většinou ženy prochází všechny 3 bloky. A aktuálně, už je na velmi kratěnkou dobu, můžete vstoupit i za speciální novoroční cenu. Tak to je pozvánka pro ženy, ale já jsem ještě svoje vysílání a informace neskončila, protože chci zmínit ještě další kontext. A sice to zmiňované video pro muže, o kterém jsem mluvila na začátku, mělo i tento komentář. Moc děkuji za vaše rady. Díky vám se necítím tak provinile za mé dřívější přehnané emocionální reakce, za které jsem se vnitřně odmítala, vyčítala si je. Ale nyní jsem dlouhodobě ve vztahu, kde se zdá, že je to naopak. Já mám ráda svůj klid a můj muž mi často něco nekonečně vyčítá, hádá se kvůli každému nesmyslu, opakuje, že mu nerozumím, nevážím si ho a je u toho dost negativní. Až dá se říct s agresivními projevy. Mlátí dveřmi, mlátí do stolu a podobně. Mluví a mluví dokola, a to se zvýšeným hlasem. A to i před naší malou dcerkou. Pak se za vše omlouvá a následně se to vše opakuje stále dokola. Nevím, jak to řešit, zda mám ze vztahu dokonce odejít. Ani si nejsem jistá, zda ho ještě miluji, když dochází často k hádkám. Spíš se stahuje do sebe a cítím vůči němu, jako by byl můj nepřítel. Vidím snad naději pouze ve víkendu pro páry, ale čekáme na finanční prostředky. Do té doby, jak přežít ve vztahu a hledat k němu již ztracenou úctu? Děkuji mockrát za jakoukoliv radu a pomoc. To, co je v otázce popsáno, je opět ta mužsko-ženská dynamika. Jo? Ten muž, tak jak je popsaný v jeho projevech, je ve stresu a to znamená, že jde do takzvané ženské polarity. Začne se chovat víc tím ženským způsobem. Jo, mluví, a zatímco maskulinita je o tom mlčím, jsem. Jo? Femininita je o tom mluvím. Takže ta přemíra mluvení a přemíra emocí je spojovaná s femininitou. To znamená, ano, muž je ve stresu a tak může zareagovat právě tím, že je víc emoční a že víc mluví. Co by on v danou chvíli potřeboval, je posílit se ve své maskulinitě. Což by se pro něj stalo ve chvíli, kdyby si dovolil z té situace poodejít, jít někam pryč, schovat se do garáže, do pracovny, jít se projít do lesa. Jo? Tak pokud někdo z mužů tohle video posloucháte, kdo narážíte na podobné situace u vás doma, dovolte si odejít. A zase důležitá zpráva pro ženy, v těchto konfliktních chvílích, pokud muž má emoce, a to je hlavní zpráva pro ženy, naopak to nefunguje tak, jak jsem popisovala v tom předchozím videu, co to znamená, když žena je nepříjemná, když muže nadává a podobně. Jo? Já jsem těm mužům radila, buď s tou ženou, měj jí rád, obejmi jí. Jo? Neber si ta slova tak vážně, když ti nadává a tak dále. Nereaguj na to ze své ješitnosti, ale dovol si cítit, že ona
právě i tím, co prožíváš jako vyčítání, chce nějakým způsobem obnovit váš vztah a prohloubit vaši lásku, protože to je to, proč ta žena to dělá. Ona nadává a vyčítá proto, že chce, aby ten vztah byl hezčí. To znamená, že ona to dělá z lásky. Jo? A proto ta moje rada mužům je, buď s tou ženou, obejmi ji, vyjádří, jak ji miluješ. Jo? Nebo to aspoň cít v sobě a uvidíš, že ta žena začne jinak reagovat, že se zjemní, že už ti nebude nadávat tolik. To je v kostce, víc k tomu v tom jiném videu. Nicméně, když je to naopak, když je muž ten, kdo brblá, má emoce, nadává, vyčítá, on se z toho v podstatě nedostane v tom kontaktu. My ženy, když prožíváme konfliktní situaci, my potřebujeme být v kontaktu. Leda, že bychom měli hodně silnou maskulinní stránku a radši si někam zalezeme. Jo, ale i to bývá často spojené se zraněným ženstvím. Ta bytostně ženská potřeba je být v kontaktu, proto když něco mezi váma vězí s tím partnerem, tak vy to chcete řešit. Popovídáme si, musíme to vyřešit, já nemůžu spát, dokud si o tom nepopovídáme. Jo? Mužská strategie je, něco se děje, mám emoce, musím si z toho nějak povodstoupit. Jo? Takže ta maskulinní reakce je, jdu do samoty, jdu do klidu, jdu do ticha, jdu pryč z toho vztahu, z toho kontaktu, abych si to v sobě nějak srovnal, abych se vydejchal, aby mě přešly emoce. Proto ty strategie na podobnou situaci nejsou stejné na mužské a ženské straně. V drtivé většině partnerství určitě najdeme výjimky. Ale pokud váš muž má emoce a má adrenalin, je dobře, aby byl sám, aby si někam zalez, aby šel do té garáže, do pokoje, do lesa, aby se šel někam projít. Jo? Nějaký muž minimálně 20 minut. Jo, 20 minut je vědecky dokázaná taková hranice časová, kdy nám ten adrenalin klesne. Jo, že po těch 20 minutách aspoň se ten systém nějakým způsobem sklidní, přestanou tam ty mžitky před očima a už jsme trošku víc normální. Platí pro muže. Jo. Na druhou stranu, já to sem ještě vsunu, když řekneš ženě, hele, ty jsi nějaká emoční, běž se někam uklidnit, jo, a za půl hodinky si popovídáme. Co se stane s tou ženou? Ona bude pěnit prostě, jo? Když pošleš ženu do lesa, ať se tam jde vydejchat, tak ona se v tom lese naštve ještě víc. Tak naše systémy opravdu reagují trochu jiným způsobem. Nebo hodně jiným způsobem. Každopádně, když pošleš muže, aby se šel vydejchat, tak on se většinou vrátí klidnější. A taky chci říct, že mnoho mužů už rovnou má tendenci odcházet a tak je dobré ho nechat být, jo, neběhat za ním, jako podívej, ty jsi nějaký naštvaný, pojďme si o tom popovídat. Ne, on není holka. A pokud má emoce, dovol mu, aby byl chvíli sám. Aspoň těch 20 minut, jo. A nebo třeba si v partnerství zavedete takový rituál, že on řekne, hele, počkej, na mě je toho moc, jdu se vydejchat, za hodinu se vrátím, jo. A ty jako žena, není to pro tebe ideální, no ale tak jo, tak ok, tak tam počkáš prostě a víš, že za hodinu se k tomu můžete vrátit. Už trošku jiným kontextu. Proto zpráva pro ženy, když má muž emoce, ty ho necirkuluješ. Co to je cirkulace, se dozvíš v jiném videu. Ty se nesnažíš mu nějakým způsobem pomoct skrz rozhovor, jo, povídat si o tom, co cítí, co si myslí a tak dále. Když má emoce, je ideální, aby byl sám. Když odchází, ideální pro tebe, protože on se vrátí už v klidu. A někdy to znamenalo, že měl jenom blbej den a už nemáte co řešit, je to OK. Někdy ta situace přetrvává, vy si o tom můžete promluvit, ale potom třeba jiným způsobem komunikační rituál použijete. Kdybyste chtěli v kostce nějaké základy komunikace, běžte na můj web denisapalečková.cz a na úvodní stránce si stáhněte 3 klíče pro naplněný vztah, kde se dotýkám oblasti emocí, komunikace a intimity. A tam najdete i návod na komunikaci, to zdarma. Takže si pak můžete povídat už trošku jiným způsobem. Jo? A tohle je to moje hlavní poselství pro ženy. Jednak, když máš emoce ty, jako žena, zkus se uvolnit, dovol si se uvolnit, dovol si být hluboce v kontaktu s tím, co se s tebou opravdu děje, dovol si ukázat se i zranitelná. A to uvolnění těla vede i k tomu, že naše hlubší emoce jsou víc na povrchu a úplně to mění tu dynamiku ve vztahu.
znovu řeknu, když se ti to nepodaří na poprvý, na podruhý, na potřetí, nezoufej, je to trošku cesta, je to něco, co vyžaduje praxi. My už si myslíme, že jsme uvolněné a zranitelné, ale pořád jsme stažené a v hlavě často. Jo? Pak máme situaci, kdy muž má emoce, chodí za náma, brblá, nadává, vzteká se. Postarej se o to, abyste nebyli v kontaktu. Nech ho odejít, anebo odejdi i ty sama. Jo? Když on neodchází a je to možný, běž na procházku ty. Jsou situace, kdy to nejde, třeba spolu jedete v autě a ty z toho auta nemůžeš vyskočit a posloucháš to jeho brblání a štve tě to, protože i když nadává třeba na kolem jdoucí řidiče, tak je to, jak kdyby nadával tobě. Jo? Ale pokud to jde, nebuďte v kontaktu a až se situace sklidní, pak se, pokud to bude třeba k tématu, můžete vrátit, například skrze vědomou komunikaci. A pak jsem chtěla zmínit ještě jinou situaci. A teď mi to vypadlo z hlavy. Už nevím, co to bylo. No, každopádně, tyhle nástroje vám hodně můžou pomoct. Jo? A možná něco takového ve svém životě už děláte, možná ne. Zkuste to. Vyzkoušejte to, jaký to je, když změním strategii. Jaký to je, když jsem ve vzteku a namísto toho, abych muže vyčítala, mu jenom ukážu, jak moc mě to něco bolí. Ani nemusím používat moc slov. Jo? Jaký to je, když on má emoce a já namísto toho, abych to s ním začala řešit a vyměňujeme si takový ten slovní ping-pong, hádáme se, zraňujeme se. Jaký to je, když si dopřejeme být každý sám? Ať on se jde projít, ať ty se jdeš projít. Jo? A tím nechci říct, že byste situaci vytěsňovali, vy si o tom potom popovídáte, ale víc v klidu. Už bez té smrště emocí. A využijete například vědomou komunikace. Nástroj k tomu najdete, jak už jsem říkala, na mém webu, 3 klíče pro naplněný vztah. Jedna ta kapitolka se týká právě komunikace, kterou takhle můžete pozvednout na jinou úroveň. Tak já doufám, že tahle slova ode mě pomohla. A co tím chci říct? Že mnoho bolavých situací ve vztahu, které můžou vypadat naprosto beznadějně, se dají totálně otočit, když někdy i něco málo změníte. Jo? A někdy tu změnu potřebujete udělat navzdory tomu, co byste považovali za dobré intuitivně. Jo? Protože ve vztazích mnohdy neplatí podle sebe soudím tebe. To, co bych já potřebovala, když jsem rozrušená emoční, pravděpodobně není to, co potřebuje můj partner, když on je rozrušený a emoční. A pak jsem ještě chtěla říct k tomu, čekáme na finanční prostředky na retreat pro páry. Retreat pro páry je určitě kurz, kdy vy se dotknete do hloubky toho, o čem tady právě mluvím, jak pracovat s těma silnýma emocema, jak pracovat s tím, když jsme zaplavený adrenalinem. Dotýkáme se komunikace, učíme vás komunikační rituál a hodně se věnujeme také intimitě a takovému, řekněme, jinému, pro někoho možná nezvyklému pohledu na intimitu. Já už vím, co jsem chtěla říct. Já jsem totiž chtěla říct, že někdy to brblání je spojený i s nenaplněnou sexualitou. Protože vztek a sexualita jsou dvě strany jedné mince. A v mnoha vztazích můžeme pozorovat, že taková ta ostrost, jedovatost, napětí, zlá slova jsou podpořené i tím, že nemáme dobrý sex, že nedovolíme těm tělům, aby se milovala. A tohle platí na obě strany. Jo? Takový ty ženský jedovatý jazyky jsou často spojený s tím, že naše tělo není sexuálně uvolněné, není sexuálně naplněné. A zrovna tak je to u muže, jo? Pokud on chodí, je vzteklej, brbla, všechno mu vadí. Jo? Často je to spojené s nenaplněnou, s nevyžitou sexualitou. A já tady vzpomínám na slova muže, který před lety u nás byl v masážním prostoru Arkája, kde děláme celostní smyslnou masáž. A on právě říkal po několika těch masážích, no já jsem teď úplně jiný člověk a moje rodina na to reaguje. Já jsem dřív byl takovej bručoun a lidi mi říkali, s tebou se nedá vydržet a já mám teďka krásný vztah se svýma dětma, se svýma vnoučatama a oni jsou se mnou rádi. Protože z něho právě i díky té masáži nějakým způsobem
ta masáž vědomě pracuje se sexualitou a z něho spadlo to sexuální napětí, který měl v sobě. A pro vztahy to platí zrovna tak, jo? Pokud se mezi váma neodehrává naplňující, uvolňující sexualita, pokud vlastně ta těla nemají příležitost, aby spolu byla v lásce a vášni, tak je dost možné, že tam i přibude takových těch, jo, těch hran, těch naštvání. Tak i na sexualitu je někdy dobrý se podívat, protože když se uvolníte a naplníte v oblasti intimity, tak najednou zjistíte, že určité procento vašich konfliktů a hádek z ničeho nic zmizí. A vůbec nic jste neřešili. Jo, není potřeba si o tom povídat, ani nebylo potřeba nic měnit, prostě to byly takový ty konflikty z toho, že nějak se necítím dobře. Jo? A najednou tohle se může krásným způsobem rozpustit. Tak i to je součástí retreatu pro páry. No a pro ty z vás, kdo nevíte, o čem je řeč, je to víkendový kurz, který pořádáme buď to online nebo offline. A to jsem také chtěla zmínit, protože možná i ta offline varianta pro někoho, kdo potřebuje na ten kurz šetřit, je to pro něj finančně nedostupnější, tak ta offline varianta je pochopitelně levnější, protože tam nemáte spojené ubytování, nemáte tam stravu na tom kurzu a je to i finančně dostupnější varianta. Plus někdo je i rád, že se může dívat z pohodlí domova, že tam má svoje soukromí, že není v nějaký skupinový atmosféře. Na druhou stranu mnoho lidí rádo opustí ten domov a jde si ten kurz zažít do toho fyzického prostoru s ostatními lidmi, takže záleží i na osobních preferencích. Každopádně tuhle variantu můžete prozkoumat a máte k dispozici obě dvě. V lednu teď chystáme retreat pro páry 21. až 23. online a na začátku února pak přichází i ten živý kurz s živým setkáním. Tak to je taky pozvánka ze srdce pro páry, které by si přáli zlepšit svůj vztah. No a v době, kdy tohle video nahrávám, už po velmi kratonkou dobu, jenom do zítřka, máme ještě novoroční slevy na online programy, takže pokud jste dokoukali až sem na samotný závěr, na mém webu denisapalečková.cz, teď také ještě najdete novoroční slevy, které platí do pátku do půlnoci a můžete jich využít. Mějte se moc krásně, budu ráda, když tohle video budete i sdílet mezi další lidi, protože vím, že se týká témat, která vnáší mnoho bolesti do vztahu, jsou příčinou mnoha dramat a mnoha rozvodů a přitom lze někdy něco málo změnit a najednou máte úplně jiný život, úplně jiný vztah. Mějte se moc krásně, mějte se rádi, milujte se tělem i duší a já se těším opět na viděnou.